Dnes si připravíme jednoduchou čučkovou pomazánku. Budeme na ně potřebovat červenou čučku, cibuli, pórek, mrkev, sůl, česnek a pod na závěr dochutíme umeoctem a namažeme na kvalitní biopečivo. Cibuli si nakrájíme najemno. Mrkev nastrouháme na hrubém struhadle. Všechnu zeleninu teď orestujeme na pánvičce jemně do zlatova. A nyní si dáme do misky uvařenou čočku. Ta se vaří velmi jednoduše, jenom ji propláchneme, zalijeme vodou a vaříme 15 minut do měka. K uvařené čočce si teď přidáme orestovanou zeleninu. Dochutíme trošku umeocta. Pokud ho nemáte, můžete použít například vinný ocet. A směs rozmixujeme tyčovým mixérem. Pomazánku máme hotovou a můžeme ji mazat na pečivo. Chlebičky si můžeme teď nazdobit zeleninou. Můžeme použít takový vlankovací kráječ, aby to pro děti bylo atraktivní. Dozdobíme klíčky. Můžeme použít i čerstvý polníček. Místo mazání na pečivo můžeme pomazánku servírovat ve skleničce s zeleninovými proužky. Uděláme to tak, že si vezmeme různé druhy barevné zeleniny a nakrájíme ji na tenké nudličky. Tak a máme hotovo. Vyberte si jakoukoliv variantu, ale určitě pomazánku vyzkoušejte.